Ilča podle svého kardioplánu má dneska v plánu vyjít na chatu Karel. Zkušené lezecké pohyby. Tady byla jedna zajímavá pasáž. Trošku o nervy. A teď se začíná druhá. Julča sápe, sápe. Tam už vidíme nějaké lidi. A chatu v pozadí. A nádhera. No, můžeš. Měli by tam být ještě tři Ukrajinci. Čtyři. Tak jestli vylezli vrchol, tak to bude... Co to bude? To bude party hard, že? Cvičíme jógu a máme krásnou náladu. Záchranná akce. Ukrajinci zachrání záchranáři. Přesně znám pěkně nakydal sníh. Takže jdeme tak maximálně do doliny. A stěna je úplně ledově namrzla nějakou pěknou glazurkou. Právě jsme zahájili náš radší pochod do údolí. Vzadu občas padne nějaká lavinka. Zkoušíme náš druhý pokus. Nemám to červino, protože nám první nevyšel díky sněhu. Obcházíme pána s krumpáčem. Jsme skoro v sedle. Už jsem tady namaloval andělka pro štěstí. Dobrá rozcvička. Tady a Julča doléza přes La Grande Corde. Máme vrcholovou čokoládu, takovou trošku luxusnější. Když tady leslaňujeme, máme dobrou náladu, že jo, a ono. Sližičky už uschly. Máme celkem hlad a žízeň a chce se nám na záchod. Přesunuli jsme se od zasněžených stěn Matterhornu k našemu bivaku. Nabíráme zde nové síly a přesouváme se na lanovku Midi pod Mont Blanc.